Tak, dobrý den, zdravím všechny, co jsou příznivci veškerého ostří. Dneska je 30. prosince, tak ještě chci tak nějak jako na poslední možnost tohoto roku něco nabrousit. Dostal jsem tři nože, nebo víceméně dva nože a jednu specialitku. No víceméně to je pořád nůž, ale trošku v jiný šířce a v jiným účelu. Ale každopádně sekáček jako takový, tak má opravdu tlustý to ostří. Jo. Takže bude to zajímavý. Poprvé budu dělat takhle sekáček, tak uvidím, co z toho bude. Pak jsou tady ze stejné sady, tady ty dva nože, tak doufám, že to půjde. No. Necháme se překvapit. Při té příležitosti bych chtěl, ale jenom na filcu, to je jenom ze zvědavosti, tak mám několik břitev, který jsem zkoušel brousit na kamenech. Samozřejmě na to už jsou ty 8000 teda. A jako nepopírám, tuta je jako ostrá, ale aby tak nějak jako hladce holila chlupy, to neholí. Ale to vemu jenom na tom filcu. A při té příležitosti tady je ještě tohle, takže ještě od pana Fiskárse, sekera, tu mám rád ostrou teda, takže tu přelíznu taky. U ní je akorát to, že má dlouhý to ostří, nebo široký ostří, takže tam si to budu muset jakože naštelovat, nejdřív si zkusit ten úhel, který bude pasovat přesně na štířku a pak to přelíznu a uvidíme, jak to bude. Mělo by to být dobrý, takže dost řečí. Napastováno mám, to jenom takhle stáhnu. A budu ten sekáček nejdřív, jo, ať víme, jak to půjde. Tady taky budu muset teda to ostří, no, uvidíme. No, docela jsem se trefil. Jako asi někdo nebo někoho napadne myšlenka, že u Tormeku tam si to ten úhel nastavíme. Má pravdu, úhel si nastavím, to je o tom žádná, ale jak jsem psal a někdy možná i mluvil, tak pro mě je prostě to držení těch čepelí v ruce. Prostě to má své kouzlo, já nevím. To je... Tohle broušení si prostě užívám víc než na ten způsob termiku. Tady ty nože, když vezmu do ruky, tak už cítím prostě ta šířka. Jsou opravdu všechny tři široký, jak prase. Jo. A k tomu připadá i to ostří. Tady ten je teda zbroušený už od samého začátku nějak blbě. Tak snad se mi povede potěšit majitele a že to nějak bude vypadat. Já na chvilku pauznu, aby to video nebylo nějak tak... dlouhý. A ukážem výsledek zatím. Tak ostří mám stažený. Jestli to bude vidět, nevím. Jo, ale pořád se bavíme o sekáčku, takže sekáček
podle mě tu ostrost klasických nožů mít nemusí, jo, takže uvidím, teď to přiliznu teda na tom filcu a uvidím. To každopádně cítím, jako, že ten materiál žádná sláva není teda, jo, že to je, netuším, něco, nevím, no, z levnějších krajů, řekl bych. Neznám tady tu značku ani, ale kolik značek já znám. Tak no, přelíznem to tady a uvidíme, co se bude dít dál, no. Co vidím, tak to docela bere ten filc. Stává otázkou teda, jestli půjdu do té sekiry, když to vidím. A zase krásně se to začíná lesknout. Ne? Dostal jsem za úkol nabrousit tady ty tři. Tak nabrousím tady ty tři a spokojenost zákazníka je, jak se říká, ta nejdůležitější. Ty černý šmouhy, co se dělají, tak to je z té pasty akorát, takže se očistí a bude to krásně lesklý. Takže já zase pauznu a ukážu výsledek. Já dávám poslední tak. A uvidíme, jaký to bude mít výsledek. Teď teda, jak je to krásně zašmudlaný, řekl bych. Tak to zrcadílko po utření by tam mělo být vidět. Tak. Je vidět nebo není vidět? Druhá strana. Myslím si, že jo. Koleskne se to nádherně. A zkusím to teda na tom papíru oblíbeným. Jestli aspoň nějaký efekt tam je. Žádná sláva to teda není. Zkusím ještě přelíznout jednou a uvidíme, jestli se něco změní. Jsem teď teda zkusil jenom na tom filcu ještě jednou přelíznout. A případně si myslím, že už to nechat můžu. Protože ten výsledek tam nějaký evidentně je. Asi jo. Za mě jo. Lesknout se to leskne krásně, takže ten výsledek máme. Tak. Teď schválně zkusím tu břitvu. Jo. Uvidíme,
Uvidím, jaký bude tady výsledek. Pastované je minule. U břitev je ta věc, že se musí udržet opravdu velký úhel. Když se to brousí na kameni, tak ten úhel se víceméně udržuje tím, že se položí pomalu celá břitva, jo, na ten kámen. Což tady já asi jako, ale je to pokus, jenom pokus, nic víc. To je takový asi blbnutí spíš. Břitva je moje, takže tady na tom asi jako dvakrát moc zase jde. Ale by se měla doostřit už jenom na tom filtru, protože ta břitva je fakt jemná. Možná ji skurvím, kdo ví. Jo, tady už je vidět, že se dotýkám teda z toho těla, tak snad. Chvilku si pohraju, aby nebylo video dlouhý, tak pauznu. Tak. Víc to týrat nebudu. Vyzkoušel jsem to. Já nevím, jestli to na tom bude vidět. Myslím si, že asi moc ne. Já už teda tu ruku mám oholenou. Jako holí to krásně. To musím říct, že ani jsem to nečekal, že se to povede. Budu za chvilku bez chlupej. Ale na ksicht bych si to asi nedal upřímně. Ale ostrý to je opravdu to bude brát i takový to naprostý. To uberu. Že se opravdu zakousne pod minimálním úhlem. Jako ostrá je, chlupy holí. Možná i ten ksicht bych si oholil. Takže jde to. Jde to. Zkusím tu sekiru, jo. Ať je nějaká legranda, tak to otočím, motorovku si pošunout, abych to tady neposcházel. Takže zjistíme si ten úhel. No moc. Mohlo být dobrý. Koukám, že lítají i iskry teda. To půjde. To půjde. Ne, že ne. Tady jsou zuby teda v tom, tak to zabrousím, zase se ozvu. Tak jo. Tu nerovnost a zubky, tak to jsem zabrousil a napastoval jsem si rovnou mezi tím i ten filc, tak průbnem, tak na tom bude sekira. Břitva sekáček dopadly slušně, tak uvidíme, jak dopadne tohle.
Tady ta cecí plocha musí být teda delší, no, nebo širší, ale... Jsem zvědavý na ten výsledek, těším se na něj. No, to je dobrý. Se to rýsuje, takže za chvilku zase ozvu. Já jsem otřel teda jednu stranu, aby bylo vidět, že už se to někam blíží k nějakému závěru. Nevím, jestli to bude řezat i papír jako nože, ale určitě mi to udělá radost. Sekira zabere víc času, už jenom právě kvůli té ploše. Takže s tou plochou si musím hrát. U toho filcu je velká výhoda, že není úplně tvrdý. Jo? Že když potřebuju, tak na něj přimáčknu. Ale i bez toho mačkání, ono stačí jako váha pomalu ty sekiry, jo, ale je to i u nože, že ten filc, jak bych to řekl, se kolem toho nože, nebo kolem té části, kontaktní části, tak se jakoby přilípne, já nevím, abych to popsal, prostě ji přikraje celou, úplně celou, takže fakt jdeme úplně všechno. Dostane se do těch miniaturních mezer jako deka, kterou si na sebe postavy hodíme. Dobrý, zase pauznu. Tak, dám poslední, uvidím, až to setřu, kde budou nějaký nedostatky. Ale je to jenom sekira. Ne. Dobrý, otřu. Tak, je tam vidět? Jedna strana i druhá strana. Jako jsou tam miniaturní vroubky. A jako to bych zase zbytečně huntoval ten filc, on taky jako mezi ty levné věci nepatří. Ale zkusíme ten papír. Zkusím, ale nevěřím, jako, že to bude na ten papír, ale uvidíme, zkus. A jo. Jde to. Na to, že to je sekira, teď o nic nejde. Je to sekira, tak... Počkej, zkusím. A jo. Kurva, jsem si volil i ruku. Tak jo, je to ostrý. Takže za mě dneska si myslím jako docela úspěch. S tou sekirou asi snad aniž sekat teda nebudu, původně jsem měl v úmyslu, vezmu si jinou. Sekáček dopad velice taky dobře. Teď už nabrousím teda jenom tady ty zbylý dva nože. To už na video dávat nebudu, protože jsou to prostě nože. Když vidím, jak dobře šel ten sekáček, tak stejně na prd půjde i tady to. Ale... A vím, že když bude away, si nabrousím i břitvu. No. Dám malý náhraní místo nůžek.
Tak jo, tak se mějte krásně. Přeju do nového roku co jiného než samý úspěch, radost, smích, cokoliv. Cokoliv, co půjde, co nám všem bude dělat radost, i když vidím, jako, co se všude děje. Ale když nebudeme koukat na zprávy, tak nám bude dobře. Mějte se hezky a zase někdy na viděnou, naslyšenou.